Krásný den, jsem kousíček od lesa a zrovna stojím na jedné ze zahrad posledního domu v ulici, ke kterému jsem jel 15 minut z centra Brna. Dámy a pánové, vítejte v Kuřimi na ulici Dlouhá a pojďme si teďka představit tento dům 4+KK s bazénem a garáží. V prvním nadzemním podlaží máme obývák s kuchyňským koutem, z kterého se díváme přímo na zahradu. Můžete se slunit na lehátku a pak zložit bazénu nebo jenom blbnout se svými ratolestmi na trávníku. Zahrada v okolí domu poskytuje dostatek soukromého prostoru pro relaxaci. I za nepříznivého počasí si můžete zpříjemnit vaše chvíle pod pergolou, které poskytují dostatek místa jak pro vaši rodinu, tak i pro vaše přátele. No a večer si můžete třeba ugrilovat. V druhým nadzemním podlaží potom naleznete tři ložnice. Jedna z nich má skvělou vlastnost a tím je prostorná šatna. Každé podlaží má potom samostatnou koupelnu. Dole najdete koupelnu se sprchovým koutem, nahoře potom jak se sprchovým koutem, tak i s velice prostornou vanou. K domu náleží prostorná garáž, která je průchozí na zahradu. Město Kuřim má samozřejmě kompletní občanskou vybavenost. Zhruba 10 minut chůze od domu se potom nachází obchodní centrum. Jak jsem zmiňoval, jsme kousíček od lesa, který je ideální na dlouhé procházky nebo sportování. Boží, co? Nevím, jak to vidíte vy, ale já už jsem se na zahradě úplně viděl, jak se svým synem hraju fotbálek, skáču šipku do bazénu a opaluju se. No a co na to říkáte vy? Pokud by vás zajímalo více informací, tak mě neváhejte kontaktovat a já vám rád všechno doplním. Budu se těšit na prohlídku.